Ahoj, tak vás zase vítám u mě doma. I když doma. Ne tak docela, protože dneska je takový vedro, že jsem se rozhodl, že budu natáčet na terase. Jenže problém je, že tady na té terase je ještě větší vedro než vnitř. Takže vůbec nevím, jak tohle to všechno dopadne. Naštěstí tady na té terase nebudu sedět dlouho, protože to bude jenom takový krátký úvod k tomu, co jsem zažil během několika posledních týdnů. V červnu jsme totiž vyrazili do Spojených států amerických, byli jsme tam už podruhý, poprvé v roce 2016 a cestovali jsme po západním pobřeží, po Kalifornii. Během 17 dnů jsme objeli skoro celý západní pobřeží, začínali jsme v Los Angeles a potom jsme putovali cestou nahoru přes nějaký ty parky až k San Francisku a potom zase zpátky směrem dolů po Pacific Highway. No a cestou jsme viděli spoustu zajímavých míst a spoustu krásných míst a taky jsme hodně natáčeli. A právě proto vzniklo tohleto video. Pro technické fanoušky mýho kanálu, tak celý to bylo natáčený na iPhone 10 a taky na Samsung Galaxy S9+. Oba dva telefony mají totiž perfektní foťáky, ale musím taky říct, že ty selfie záběry, které uvidíte, tak ty všechny byly natáčený právě na Samsunga, protože ten si přeci jenom s tou selfie kamerou poradí oproti iPhoneu o trošku líp. Kromě těch klasických záběrů uvidíte taky několik záběrů z drona. Natáčel jsem na drona od DJI, konkrétně to je DJI Spark. Kdyby vás cokoliv zajímalo, chtěli jste se na cokoliv zeptat, tak se ptejte do komentářů. No a užijte si tohleto video a jestli se vám bude líbit, tak ho klidně sdílejte. A jinak klasicky odebírejte, lajkujte. Zkrátka, dělejte si, co chcete. No ale teď už vyrážíme do Kalifornie. Hlásíme se z Frankfurtu, teď máme nějakou půl hodinku, lehce přes půl hodinky ještě čas a trávíme to v lounge. Dali jsme si nějaké jídlo, nebo spíš nějakou sladkost, takovýhle karamelový blivajs a čekáme na další let směr Los Angeles. Je to dálka. Nikdo netleskal. O taklej a nevyspalej hlásím dvě velký zklamání z LA. Jednak z počasí, protože je tady docela kosa. Teď večer tady je nějakých 14-15 stupňů a to druhý zklamání bylo teda jako z půjčovny aut Alamo. Ani jedno auto, které jsme si zarezervovali, tak prostě nebylo vůbec jako k dispozici. Takže nakonec jsem tam dvě hodiny čekal, vybíral, procházel se, přemlouval a máme takovýho jako super sportáka. Takže nakonec všechno dobrý, ale jsem úplně totálně vyřízený, takže jdu chrápat. Čau. Tohle to je absolutní zlo. Obrovský, ale obrovský outlet, který je kousek od LA. A tady jsem úplně všechno, ale hlavně tady je i kavárna, která je naprosto všude v Americe, a to je Starbucks. Takže nalejte se přeslazeným kafem se spoustou karamelu a šlehačky a vyrazit nakupovat. Tak jdem na to.
Pořádně nadlábnutý vyrážíme na naši první zastávku. Na místa, kde se natáčel nejslavnější klip Michaela Jacksona Thriller. A přesně tohle je to místo. Víte, co je tohle za barák? Jo, i tady se natáčel Thriller. Když jsme u té muziky, tak ještě jeden slavný dům. Bradbury Building v downtown LA. Zahrál si například v klipu Justina Timberlakea Say Something, ale taky v několika hollywoodských trhácích. Namátkou třeba ve filmu Vlk s Jackem Nicholsonem. Naproti Bradbury Building najdete tržnici Grand Central Market, kde se dá skvěle najíst za pár korun. Teď jsme v Beverly Hills a trada do Fresna. Zítra Sequoia národní park a pozítří Yosemite. Po cestě ještě zastávka s nádherným výhledem na Los Angeles. Mimochodem, věděli jste, že v Los Angeles bydlí skoro 4 miliony lidí a v metropolitní oblasti LA bezmála 10 milionů? Bohužel tomu odpovídá i hustota provozu. Kolony jsou v LA a okolí skoro všude. A je úplně jedno, že jedete po dálnici, která má obousměrně 16 pruhů. My jsme na cestě do národních parků Sequoia a Kings Canyon. Na Kings Canyon plynule navazuje Národní park Sequoia, který proslavili lesy sekvojovců obrovských, včetně stromu General Sherman. A to je on. Jeden z největších stromů na světě. Měří 83,8 metrů. Pátek 8. června. Máme za sebou, teda skoro máme za sebou, celodenní výlet do Sequoijského národního parku a Kings Canyon, což je druhý park tady v Kalifornii. V Kings Canyonu to bylo super, tam jsme si udělali jeden takový menší hike kolem jedné míle tam a jedna míle zpátky na fantastickou vyhlídku. Ta fakt byla dobrá, ta stála za to. No a Sequoijský národní park, asi jsem čekal víc, no, je to taková lepší Šumava. To je asi trošku urážím ten Sequoijský národní park, protože je to prostě nádherný, ty stromy jsou fantastický, sekvoje jsou obrovský, obrovský hličnatý stromy. No a teď fofrem zpátky do Fresna, protože zítra nás čeká Yosemitský národní park. Snad bude teplej než dneska, i když na to hajkování je ta teplota kolem 19-20 stupňů úplně ideální. Tak jo, tak my frčíme dál. Je brzy ráno, něco po 6. hodině a my vyrážíme do dalšího národního parku. Čekají nás Yosemity a vypadá to na další slunečný den. Cesta od hotelu potrvá asi hodinu a půl. Yosemitský národní park je na seznamu světového dědictví UNESCO. Ročně do něj přijede 3,5 milionu turistů. Jezdí se sem dívat na žulové skály, sekvojové lesy a samozřejmě vodopády. Stejně jako my.
cestou na nejznámější vyhlídku Tunnel View projíždíme i unikátním, bezmála 1,5 kilometru dlouhým tunelem vykopaným skrz žulovou skálu. Jsme v Josemickém národním parku, dneska jsme si přivstali, vstávali jsme v 3:30, pravda ne úplně dobrovolně, zkrátka dobře jsme se zbudili a byli jsme rádi, že jsme vstali takhle brzo, protože v Josemickém národním parku jsou strašní kolony, když cestujete autem. Problém je, že jsme dorazili na Tunnel View, což je jedna z hlavních atrakcí v Josemickém národním parku. No a jak si sluníčko vychází na východě a někde tady dál, v dálce, v té mlze, je ten vodopád a ten výhled, na který se sem jezdí dívat lidi z celého světa. No a teď odsud se pojedeme podívat na další turistickou atrakci, a to jsou spodní vodopády. K ním se jde zhruba tak míle a půl pěšky. Pak jsou ještě horní vodopády, ale ty jsou strašně daleko, tam se jde pěšky asi 5 mil, takže na to kašleme. No a uvidíme, jestli alespoň na těch spodních vodopádech bude vidět něco zajímavého i pro vás. Ale příroda je tady krásná. To je fakt pecka. Tak nakonec se to přece jenom povedlo. Popojili jsme o pár metrů dál a je tady takový menší parkoviště uprostřed lesa v podstatě skoro. A kromě záchodů tady je nádherný pohled na ten vodopád, který jsme neviděli ze zhora z té vyhlídky. Josemický národní park i Sekvojský národní park jsou poměrně hodně vysoko a čím vejš jste, tak tím samozřejmě nejenom větší zima, ale taky řidší vzduch, takže třeba teď se mi dejchá fakt blbě. Teď aktuálně tady je nějakých 10 stupňů Celsia a dole ve městě ve Fresnu, odkud jsme vyjížděli, tak tam bylo včera 34, takže vedro a dneska ráno kolem nějakých 20 stupňů. Tak šlepem jdem se podívat za nevěstou, respektive za závojem nevěsty, jak se říká tomuhle vodopádu. Nádherný. Tím, že jsme se probudili ráno ve 4 a jeli jsme do Josemického parku už kolem 7:30, tak při příjezdu jsme si ušetřili tuhletu brutální kolonu, která je způsobená tím, že se při příjezdu musí platit za vjezd do parku. Je neděle 10. června a jsme zase na cestě, vyrazili jsme dneska z Fresna a cestujeme nějaký 3 hodinky do San Franciska. No a hned takhle po ránu, protože teď je nějakých 8 hodin, tak hned po ránu se nám podařily 3 boty na silnici, jedno špatné odbočení, jednou málem špatné odbočení a jednou jízda na červenou. Takže se daří. Tohle je jedna z nejznámějších budov v San Francisku. Jmenuje se Trans America Pyramid, je z roku 1972 a má 48 pater. Zádu moderní San Francisco, tady Painted Ladies, tyhle ty baráčky barevný. V našem cestování po San Francisku jsme dorazili dneska na
asi ikonické místo v San Francisku. Jmenuje se Pier 39, neboli Molo 39. A je to neskutečně nádherné místo. Tady je snad úplně všechno. Dokonce i kolotoč jsme tady našli před chviličkou, ale jinak je to hlavně o obchodech, o fantastických rybích restauracích, protože Molo 39 je pochopitelně přímo u Pacifiku. No je to tady nádherný, prostě spousta restaurací, krásných míst a my si do jedné takové restaurace za chvilku zajdeme taky na oběd. Podle TripAdvisoru jsme si vybrali tu nejlepší restauraci a dáme si místní specialitu. To je tohleto jídlo. Je to krabí polívka v chlebu. My jsme si do toho ještě nechali přihodit krabí maso, protože standardně tam je jenom slanina a úplně z ní zbíhají sliny, tak jdeme na to. Před 2 lety jsme byli jak na Alcatrazu, tak na Golden Gate Bridge, takže letos jenom takhle z dálky. Co si ale užijeme zblízka, je pohled na místního hiphopera. Tady je. Zrovna jsme v Golden Gate Parku v San Francisco, kde jsme si půjčili kola. No a Golden Gate Park v San Francisco je něco jako Central Park v New Yorku. Opouštíme San Francisco, protože nás čeká Cupertino. Tak tohle je výstavní skříň společnosti Apple, jejich Apple Visitor Center. Je spousta zajímavých věcí. Tady mají svoji vlastní kavárnu. Tak si jdeme vybrat kafe. Na naší cestě Amerikou jsme dneska dorazili do Cupertina, do místa, kde sídlí společnost Apple, to znamená do Apple Parku v Cupertinu. Teď jsme si dali ledový kafe, no a hned potom, co jsme si dali kafe, tak vyrazíme nakupovat shopping. Tak uvidíme, co si odvezeme domů. Teď se jdeme podívat z té prodejny směrem nahoru do prvního patra na terasu a ještě jedno takové překvápko, který tady v tomhletom visitor center mají, a to je virtuální realita. Na tomhletom malinkatým modelu přes tablet vidíte v rozšířené realitě úplně všechno. Můžete zvednout střechy jednotlivých budov, podívat se na to, jak tam běhají lidi na páse ve fitness nebo jak pracují v kanceláři, jak vypadá recepce, jak vypadá ten obchod, ve kterém jsme před chviličkou byli. Prostě parádní. No a teď se jdeme mrknout ještě o patro vejš. Slušný vedro je dneska. Tamhle to za mnou, to už je sídlo společnosti Apple. 12 000 zaměstnanců pracuje právě tady v tom baráku za mnou. I když baráku, on je takový kruhovitej útvar a je to fakt neskutečný. Horský dráhy a kolotoče. To všechno patří k Santa Cruz díky zábavnímu parku Beach Boardwalk. Ten leží přímo na pobřeží Pacifiku. Vznikl v roce 1907 a je tak nejstarším zábavním parkem v Kalifornii. I když mám na sobě sluneční brýle, tak myslím, že můžete vidět, že zatím to vypadá, že nám cesta na Pacific Highway, co se týče počasí, moc nevychází. Dneska je zatím mlhavo, zataženo 14 stupňů v Kalifornii na Pacific Highway. To je taková ta dálnice, která vede po pobřeží podél Pacifiku směrem dolů, kde většinou bývá nádherný počasí, jasno, sluníčko. Dneska to vypadá takhle. Ale my se nevzdáváme. Jedeme dál, protože plán máme jasně daný, takže frčíme dál směrem dolů po Pacific Highway a věříme tomu, že se to někde
protrhá. Musí. Mraky nad Pacifikem se nakonec roztrhaly a tak se můžeme kochat nádhernými výhledy na oceán a pobřeží Kalifornie. A protože počasí nám opravdu přeje, startujeme drona i v Cambrii, kde budeme zůstávat až do zítřka. Uznejte, že tohle si nemůžeme nechat pro sebe. Uprostřed divoký přírody podél Pacific Highway potkáváme i tohodle čtyřnohýho kamaráda. A pak už vyrážíme dál směrem na jih. Cestou jedeme i silnicí, u který dopravní značka upozorňuje, že řidiči projíždí řekou. A nebyl to vtip. O pár kilometrů dál pak míjíme vojenskou základnu a po několika hodinách přijíždíme do letního letoviska Santa Barbara. Tak a to je z první části úplně všechno. Ta druhá část dorazí tak za týden za 14 dní. No a jestli o ní chcete přijít, tak doporučuji odebírat můj kanál a ještě si zapnout takový ten malinkatej zvoneček, abyste o žádný video nepřišli. Takže se zatím mějte hezky a příště zase ahoj.